Vysílání ze Štětské radnice s pořadovým číslem 488 je připraveno. Jsme rádi, že se díváte. A první slovo v našem vysílání předáme starostovi města Hoštky Milanu Konfrštovi. Dobrý den, vážení spoluobčané. Dnes jsme pro vás připravili reportáž z nově postavené a zrekonstruované družiny základní školy v Hoštce. Akce byla náročná, protože jsme museli dodržet spoustu hygienických podmínek, které nám celou stavbu tak trošku zkomplikovaly. A já bych tímto chtěl předat slovo panu řediteli základní a mateřské školy v Hoštce. Dobrý den, vážení občané. Původním záměrem bylo integrovat provoz školní družiny do přízemí základní školy. Samozřejmě, jak již bylo řečeno, tento záměr byl trošku ovlivněn hygienickými normami a požadavky krajské hygienické stanice. Hlavně byl ovlivněn nutností postavit nové sociální zařízení k zřízenému novému oddělení školní družiny. Důvodem integrace provozu školní družiny do přízemní školy je hlavně bezpečnost našich žáků. Umístění školní družiny do přízemí základní školy umožní omezit pohyb v uvozovkách cizích osob po školní budově a tím zvýšit bezpečnost našich žáků. Také samozřejmě zjednoduší celkový provoz školní družiny, kdy bude usnadněno přecházení žáků z tříd do školní družiny, odchod žáků na venkovní prostory a venkovní hřiště. Celý záměr bude samozřejmě dotažen až přemístěním dnešní počítačové učebny do druhého patra základní školy. Tímto děkuji panu řediteli základní a mateřské školy magistru Radovanovi Rígrovi a chtěl bych vás ještě seznámit s jednou povinností, která vyplývá se zákona číslo 201/2012, a to jsou povinné kontroly technického stavu a provozu kotlů. Od 1.1.2017 je tato povinnost daná zákonem a dle propočtu Ministerstva životního prostředí je potřeba zkontrolovat zhruba 600 tisíc kotlů. Já bych vás chtěl upozornit na článek, který vyšel v časopise Moderní obec, který bude zároveň vyvěšen jak na webových stránkách města, tak ve všech vývěskách. V tomto článku najdete informace a postup, jak si kontrolu vašeho kotle objednat a co všechno můžete očekávat v budoucnosti ze strany kontrolních orgánů. Jen bych vás chtěl požádat, abyste tuto kontrolu neodkládali, protože po novém roce se dají očekávat namátkové kontroly všech, kdo nějakým způsobem znečišťují naše životní prostředí. Zákon o ochraně ovzduší je platný od 1.1.2017 a každý z vás by měl mít platné potvrzení o provedené kontrole, takže ještě jednou doporučuji kontrolu vašich kotlů neodkládat. Tímto se s vámi loučím a děkuji za pozornost. Nyní se obrazem vrátíme do konce letních prázdnin. Na neděli 28. srpna připravil Hoštecký svaz žen akci pro děti s názvem Rozloučení s prázdninami. Tématem odpoledne byly šmoulové a celá akce probíhala na dětském hřišti ve Velešicích. Počasí bylo opravdu letní, tak v soutěžích nechyběly ani hrátky s vodou. Před startem.
několika fotografiemi nahlédneme i na Den otevřených dveří v mateřském centru Mája. Tato akce proběhla v pondělí 12. září a všichni, kdo přišli, si mohli dopřát odpoledne s hraním a dobrotami. Nyní pro vás máme blok pozvánek. Oznamujeme občanům, že volby do zastupitelstev krajů se uskuteční v pátek 7. října od 14 do 22 hodin a v sobotu 8. října od 8 do 14 hodin. Místem konání voleb je obřadní síň v přízemí Městského úřadu v Hošce. Voliči bude umožněno hlasování poté, kdy prokáže svou totožnost a státní občanství České republiky platným občanským průkazem nebo platným cestovním pasem České republiky. Neprokáže-li uvedené skutečnosti stanovenými doklady, nebude mu hlasování umožněno. Město Hoštka slaví v říjnu 10. výročí od opětovného nabytí titulu města. Proto jsme pro vás připravili v rámci oslav několik kulturních akcí. V úterý 4. října od 17 hodin se koná divadlo pro děti. Vodnická pohádka, kterou zahraje divadelko Romaneto. V sobotu 15. října bude taneční zábava, kde hraje skupina Formát. Ve středu 19. října od 16 hodin vystoupí děti z mateřské a základní školy v Hošce. Také se bude konat výstava starých fotografií. A v sobotu 22. října v 18 hodin bude divadlo pro dospělé. Rádoby divadlo Klapí předvede představení Taneční odpoledne pro dospělé. Je to komedie. Všechny uvedené akce proběhnou na sále radnice a vstup na ně je zdarma. Na úterý 25. října připravila základní škola a mateřská škola Hoštka již tradiční den otevřených dveří. A ten samý den večer proběhne strašidelná stezka, kterou každoročně pořádá spolek hoštecké děti. Podrobnosti o časech a další informace vám budou sděleny v dalším vysílání kabelové televize, na plakátech, v rozhlase a na webu města i na Facebooku. S touto akcí souvisí i následná výzva. Občanské sdružení Hoštecké děti spolu s Městským úřadem v Hošce pořádají strašidelnou stezku 25. října 2016. Prosíme všechny, kteří by mohli a byli ochotní při této akci pro děti pomoci nebo mohli poskytnout dýně, aby kontaktovali Irenu Nádvorníkovou na telefon 728 898 723 nebo Hanu Bakovou na telefonu 734 182 695. Předem vám děkujeme. V matričním bloku si představíme jubilanty měsíce října. 4. října slaví 86. narozeniny paní Anna Veselá z Malešova. 81 let bude 13. října panu Janu Solničkovi z Hoštky. 20. října bude paní Marie Chvátalová z Hoštky slavit 86. narozeniny. 86 let bude také paní Věře Semancové z Hoštky 22. října. 24. října oslaví 80. paní Jaroslava Lvová z Hoštky. A posledním říjnovým jubilantem, kterého vám dnes představíme, je pan Julius Plančík z Kochovic. Ten 31. října oslaví 85 let. Celé řádce říjnových jubilantů přejeme hodně zdraví, štěstí a pohody. Na fotografiích se ještě vrátíme ke dvěma oslavencům měsíce září. 8. září slavil své 82. narozeniny pan Jiří Firc z Kochovic. A 12. září své 81. narozeniny slavila paní Anna Šerajová také z Kochovic. Všem oslavencům přejeme ještě jednou mnoho štěstí, zdraví a pohody. I v dnešním dílu kabelové televize se opět vrátíme do červnových oslav našeho města a připomeneme si další část, tentokrát pátečního podvečera a večera. V pátek od 19 hodin probíhala u tenisových kurtů přehlídka hasičů, hasičské techniky a požárního sportu. Malý pozor! Jak si vás vyjde? Ale, hadí co?
Město Hoštka se letos poprvé připojilo i k celorepublikové akci Noc kostelů. Od 16 hodin až do půlnoci pátečního večera si lidé mohli prohlédnout kostel svatého Otmara a také navštívit kapli na nebevzetí Panny Marie, kde každou celou hodinu přednášela paní Vlasta Klekerová. Náměstí v Hošce ožilo kulturou v páteční večer ve 20 hodin. Nejprve se zde představil Min, který při živé hudbě kapely Wolfgang Lederer zapojil do svého vystoupení i děti. Náměstí bylo potaženo papírem, kde se mohli všichni i výtvarně projevit. Finále večera s názvem Fusion Event Tomase Šalama Neumana propuklo ve 21.30 a v průběhu hodiny se všem přítomným předvedli se svým programem performeři, živí muzikanti, bubeníci, světelná i ohnivá show. Pro některé diváky bylo toto vystoupení trochu kontroverzní, ale mnoho lidí se i aktivně zapojilo do zábavy a večer si skvěle užili. V dalším vysílání vás pozveme do sobotního dne našich oslav.